Takže můžu? No jo, je to tvoje. Super. Tak, dobrý večer. Já se přiznám, že nerada mluvím, takže se omlouvám, když to bude trošku nervózní ze začátku. Budu vám povídat o oblasti Camargue, což je teda moje zamilovaná oblast, kam se vracím v podstatě každý rok, buď na jaře, nebo v létě, o prázdninách, když mají ptáci mladý. A vždycky je tam v podstatě co fotit. Vlastně jedná se tady o tuto oblast celou, kdy většina toho je uzavřená, že se tam vůbec nesmím, že oni si to tam hodně chránějí, že je tam hnízdiště hodně ptáků. Je to velmi bažinatá oblast a vlastně tadyhle dole před tímhle s tím městečkem je ornitologický park, zhruba někde tady, kde můžou fotit i lidi, kteří nechtějí zrovna ležet hodiny a hodiny v bahně a čekat, až jim tam něco přijde, protože v tom ornitologickém parku jsou hnízdící stromy, plameňáci, volavky, spoustu dalšího drobného ptactva a bez větší námahy se dají nafotit. Což je prýmá, že když tam člověk prostě jede, tak má 100% jistotu, že vždycky ty ptáky buď uvidí, nebo prostě některý lidi tam jdou jenom koukat na ty ptáky, ale většinou je tam hodně fotografů. A pak tadyhle vlastně jsou pláže a tadyhle v těch oblastech se dá dostat ještě autem. To je pak vidět na té druhé mapce, kde se dá, no tadyhle vlastně všude se dá ještě jezdit po těch zelených autem. A tam jsou pěkné oblasti na focení ptáků, ale už to není zadarmo. Už tam člověk prostě musí ležet a čekat, až mu tam něco přijde, protože ty ptáci v té volné přírodě jsou poměrně plachý. V tom ornitologickém parku jsou zvyklí na ten pohyb lidí a v podstatě se moc nebojí. Takže můžu být od plameňáka jako tamhle od paní a jemu to celkem jako nevadí a v klidu si tam jako chodí a nechá se fotografovat i širokáčem. Vlastně mám záběry hejn plameňáků, to bylo vlastně ta úvodní fotka tady k tomuhle povídání, takže to je vlastně z toho ornitologického parku, kdy tam člověk si zalehne a když se nehejbe, tak ty ptáci ho vůbec jako nevnímají, že by to bylo nějaký nebezpečí. Tak tam můžeš tam, asi pustit. Chceš tam dát ještě tu mapu nějakou? Ne. Já se teda zeptám ještě možná, když jsme u map, jsem si tady udělal dvě takové poznámky. Prosím tě, říkáš, že tam jezdíš častěji, rozumím, že jsi taková jako už místní znalec, ale když by tam člověk jako chtěl vědět, jak to probíhá, musíš nějaký povolení, no tam nějaký vstupný ne. platí. Ne, jenom v ornitologickém parku je vstup 7,5 euro na den. Člověk tam může být od 10 hodin vlastně do tmy, jako nevyháně, jo, jakoby, kdyby tam člověk chtěl v podstatě přespat, tak tam může i přespat, oni to tam neřeší, jenom ráno je to zavřený, až od 10 se pouští vstup, takže to je jediný vstup, ale jinak všechny ty oblasti jsou vlastně přístupné do nějaký míry, některý jsou jenom pěšky, některý jsou ty červený, tady jsou autem, ty modrý, zelený, nebo co to je za barvu, zelená. Tak ty jsou jenom pěšky, ale nikde se nic neplatí, ani ty parkoviště, v podstatě tady jsou různý odstavní parkoviště, tak je to všecko volný, akorát se tam dost krade, takže opatrně na cokoliv nechávat v autě. My jsme vždycky měli štěstí, ale kamarádi fotografové tam už přišli jako k úhoně, že i před tím ornitologickým parkem jim vybrali auto. Takže určitě ono je to v celé té Francii dávat prostě bacha i na, když se tam jede na pumpě, nikdy nenechávat to auto samotný, když je tam technika, která je dost drahá, takže vždycky jeden zůstat u auta. To upozorňuji, protože tam je to opravdu peklo, oni mají bandy, jsou tam, který se specializují právě na cizí auta, jakmile vidějí, stačí jim 5 minut a auto je vybraný. Dobře, ještě teda vidím, že tam jsou kempy, takže kempujem. Kempovat se taky dá. No. A poslední, co mě tady, protože člověk je jako zkušený z Čech, tak co ochranáři, tam je s tím nějaký problém, když necháš zaparkuješ a vyjdeš jako na divoko do ty divočiny? Není tam s tím problém, akorát v době fakt hnízdění těch plameňáků, že tam je 20 000 párů, vlastně největší hnízdiště v Evropě plameňáků růžových, tak tam jsou určitý oblasti, které jsou zavřeny a to fakt jako hlídají. Tam i jsem viděla vrtulníkama monitorujou tu oblast a mají tam to je vlastně úplně ve středu, je oběhnaná oblast, kde nikoho nepouštějí, ale pak jsou zavřený kvůli tomu i některé ty cesty kvůli hnízdění a tam člověk nesmí. My jsme problém nikdy neměli, že to dodržujeme, to se jako přiznám, že jako se do tohohle nepouštím, že rušit ty ptáky při hnízdění mi přijde prostě nefér, ale znám lidi, co jdou přes mrtvoly, co to jako neřeší, ale hlídají to, jsou za to pak pokuty, oni jsou pak docela drsní frantíci, jako ty to tam moc jako se s tím nemažou. Vlastně celá ta oblast toho Camargue je biosférickou oblastí UNESCO a má to nějakých 850 kilometrů, ta
ta část uzavřená, nebo ona je část otevřená, část je uzavřená, hlavně část jsou bažiny, kde vlastně se ani moc dostat nedá. Právě slaná a sladká voda, což pro ty ptáky je výhodný, protože tam žijou vlastně různý druhy těch korýšů a všech možných potvor, čím oni se živějí. Vlastně v té oblasti je 60% celkový jakoby ptačí populace z Francie. Žije tam dole v Camargue. Je tam přes 400 druhů ptáků a přes 2000 živočišných a rostlinných dalších druhů. Tyhle plameňáci jsou z toho ornitologického parku, kde právě se nebojí a dá se tam nafotit hodně zblízka, protože zvenku ty plameňáci jsou prostě dál, zase se tam líp fotí takový ty celky s nějakým hezkým pozadím, protože v tom parku to zase nějak extra hezký není. To jsou prostě takový menší bažinky a hnízdící stromy. Takže tam se dají právě nafotit, vyhrát si tam s takovýma těmahle motivama, kdy oni se koupou a na jaře se páří, takže to je taky moc hezký, protože oni tam chytnou tu davovou psychózu a začnou všichni skřehotavě křičej. Oni teda skřehotavě křičej pořád, to je jako tam člověk přijde k jakýkoliv louži a slyší ten jejich skřehotavý zvuk, co v zoo občas takhle řvou, tak tam řvou takhle pořád. A když se páří, tak řvou dvakrát tolik v podstatě. Pak se vždycky ten jeden pár oddělí, hupnou na to a zase se připojí k těm ostatním a začnou všichni tancovat takový ten jejich svatební tanec, kdy tam těma krkama takhle jako mezi sebou si povídají. Tohle to je taky z parku v podstatě. Pisily čáponohý. Ještě jednou. Pisily čáponohý, těch je tam k vidění poměrně dost. V tom ornitologickém parku jsou k vidění i kamarský koně, který tam jsou, sice vypadají, že jsou volně žijící, ale v podstatě vždycky někomu patřejí. Oni je ale nechávají volně žít v té přírodě, vždycky odchytějí, když jsou hříbata, v určitou dobu vypálejí jim výžehy a zase je pustějí na ty pastviny a nechávají si jenom určitou část těch koní doma na práci a zbytek tam prostě žije volně a množí si tam mezi sebou tak, jak uznají za vhodný a oni je poznají jenom díky těm výžehům, který ty koně jsou učí vlastně. No a k čemu je vlastně mají, viď? Když je nemají. No, oni si vemou určitý procento na tu práci a zbytek nechají v té přírodě. Oni je nemusí živit, že jo? Oni se tam živějí sami v těch bažinách, že to je plemeno, který žije pouze tam a nikde jinde se s ním nesetkáme, protože vlastně je vzniklo ze španělských koní, že Španělsko je poměrně blízko, ale v této oblasti tím, že se živí jenom tímhle s tím porostem, tak to plemeno se vlastně tak jako úplně odčlenilo od všeho ostatního. A díky tomu jsou takový, jaký jsou. Je to v podstatě pracovní plemeno koní. Jsou takový menší, drobnější, bílí koníci. V podstatě nejsou ani moc hezký. Teda, ne, jako, uvidíme, ne. Jo, něco tam bude nějaký. Myslím, že tam. To všichni poznají, to bude v pohodě. Myslím, že je tam nějaký hlava hřebce nebo něco. Kdybyste chtěli fotit koně ve vodě, tak bohužel jako takový ty fotky, jak jsou všude, jak to cválá, to stádo a takhle, tak je to docela drahá sranda, že oni za to chtějí, já mám pocit, za 1000 euro vám je tam takhle proženou. Takže to jako úplně není. Já jsem se těšila, vždycky jako jsem o tom snila jako dítě, že tam pojedu, budu tam fotit ty koně, jak tam cválají tím mořem, no tak pak jsem byla docela překvapená, když jsem zjistila, na co by mě ta sranda vyšla, ale vím, že se tam dělají nějaký workshopy, že když se složí víc lidí, že pak je to samozřejmě přijatelný, dokonce snad za 500 euro se to dá sehnat, ale překvapilo mě to. No. Takže samozřejmě, že ve vodě vyfotíte, ale většinou stojí, žerou nebo prostě koukají. Žádná akce teda, jako to musím říct, že za ty roky jsem žádnou akci moc neviděla. A ty si nebereš svou prak? Víš, že bys taky natáhla gumu? A oni jsou takový docela jako, víš co, ten kůň ze své povahy, jako nemá potřebu běhat. On tam já nebude myslím, lítat že, nikde. Já myslím, že stane nějakým šutrákem do zadnice. No tak on udělá dva kroky a zase žere, jako. Bojím se, že... Tak hele... matičkou. Letos na jaře vyzkouším. Přivezu fotky běžících koní i bez těch peněz. A ochranáři. Ochranáři mě zavřou, budu sedět v base hodně dlouho. Na tohle nemají tarif, jako střídání po koní prakty. Jo, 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 to leda, no, to je pravda. No. Ale když jsme to, já teda udělám zase malinko toho odbočku, když jako co sebou, jak jsem se ptal na ten prak, já vím, že to je vždycky taková ta otázka všech těch fotografů, jako s
čím fotíš, a nicméně aspoň, jestli, ne, já nepotřebuji značky nebo přesný kvůli ty, ale řeknu. Jo, to je jasný, že jo, to, ale nemyslím teďka, jako to vyjmenovávat, ale jak je to třeba pořizovaný, jo, že někteří třeba ani netuší, že se to tak hledá. Tak většinou, jako určitě dlouhý sklo sebou brát, samozřejmě. Dlouhý sklo je teleobjektiv teda. Pardon. Takže většina těch fotek je pořízená 400 pevnou, tou 5-6, bohužel, na 2-8 šetřím. Ještě hodně dlouho budu. 400, jo. 400. A na normální, na velkém čipu nebo na... Já, některý jsou na 7Dčko ještě focený ty fotky a teďka mám 5Dčko trojku. Takže no, takže oboje tam je. No. Oboje tam je, no, že dřív jsem měla 7Dčko, což je teda výhodný na tu rychlost, ale ta kvalita samozřejmě, když to počasí není ideální, prostě se to nedá srovnat s tím 5Dčkem, takže radši 5Dčko a vychytat. I když někdy u těch ptáků prostě, když se třeba pere 6 mláďat, tak vokem jako nejste schopný, jako tam v tom chuchli křídel a hlav, to ani člověk vokem nevidí. Až když si prohlídnu fotky, tak vidím, co vlastně dělali pořádně. Takže pak třeba to 7Dčko je výhodný, že člověk může zachytit něco, co to 5Dčko nemá tolik snímku za vteřinu, ale dávám přednost té kvalitě před prostě tím 7Dčkem určitě. Je fakt, že ten, pardon, ještě, že ten crop faktor u sedmičky je dobrý, když ty ptáci jsou daleko, tak je to k nezaplacení teda, jako to uznávám. Ale zase i s klukama, co jsem se radila z Whitelifeu, tak taky mi říkali, že je lepší udělat výřez na 5Dčku, než prostě ta sedmička, no. Že taky tak nějak to vidějí stejně. Já jsem tam ti skočil do řeči, že vzpomínám na ten workshop, kdy nám tam měla pouštět nějaký ptáky a to teda je jako docela rychlost, jo, a když to jako je fakt kulomet, no. No a Markéto, ty to jako, hele, když tam je takhle letící, tak tady zrovna se to dá jako vytušit, že tam nějak to, ale ty to nějak předvostříš, nebo jak to vlastně jako stíháš to fotografovat, ne, nebo tohle jako to slá se stihnout, ale... No tady kouká, to je v pohodě. Je to o tom, že ty ptáky máš napozorovaný, já už vím, co udělá, nebo předvídám, co udělá, prostě podle toho, jak se hejbe, já už vím, že vzlítne, prostě já už cítím to, že se připravuje, že prostě trávím hodiny v přírodě, samozřejmě tady je člověk třeba 14 dnů nebo týden v roce, ale chodím i v Čechách samozřejmě pozorovat ptáky a už člověk odhadne, co udělá, prostě když sedí na té větvi, já už vidím, že se připravuje, že mi vzlítne, tak už prostě jsem nachystaná a letovky já fotím prostě tak, že já ani nemám vícero bodů. Letu, teda. Já fotím na jeden ostřící bod a prostě chytnu hlavu a fotím. No. Víš, jak ty ptáky mám, já chodím třeba trénovat v zimě, máma teda chodí se mnou, háže rackům a já tam fotím racky do zblbnutí prostě a trénuju na nich. Je to o tréninku. Prostě je to o tom, že člověk to má v ruce. Jakože ho vidím a dám ho. Což většina lidí jako nedá třeba, jo? Jsou tam fotografové, co tam jezdí leta a ty letovky ani nefotí, že vidí, že je nedají. Ale je to o tréninku, o cviku, o tom pozorování, o tom, že vím, co ty ptáci udělají, že udělá asi tohle, nebo jakým stylem ta volavka letí, jak přilítají na hnízdo prostě, jak oni jakoby si nadkrouží a pak udělá a jde dolů prostě, jo? A když to nevíš, tak ta volavka je v čudu, že jo? Když má člověk to dlouhý sklo, tak ona udělá takhle a je pryč, jo? Teda radci, ty jsou na to experti, že ty jsou takový, jako ty se fotějí opravdu nejlíp ze všeho, ty miluju. A ještě se chechtají u toho. No, ještě jsou toho těch chechtají, to nějak ti to nejde. Tohle to jsou vlastně odrostlý mláďata, který loudí od rodičů, ale rodiče, když je vidějí, tak většinou rychle prchají pryč, protože oni jsou už schopni je pomalu i zabít, když se na ně vrhne už 4 mláďata, prostě jak jsou schopní toho rodiče pomalu umlátit. Oni, když právě vidějí toho rodiče na blízku, tak mezi sebou takhle začnou jakoby loudit toto krmení. Občas nějaký ten rodič tam teda omylem slítne, až jim něco dá, ale už je moc v tomhle věku nekrmí a spíš je jako už tahají jakoby ven, aby začali lovit sami. Tohle to jsou rybáci, ty lovějí vlastně takovým zvláštním způsobem. Oni kolibříkujou nad hladinou, prostě tam stojí a když vidí rybičku, tak padá střemhlav dolů. Takže to je pak pěkný jakoby chytit, když on vylítá z té vody nebo dopadá do té vody, vlastně mu složí ty křídelka a šipkou letí střemhlav dolů. No, tady je právě kamarský hřebec. No, to je pracovní, to je samá křečová žíla. Oni jsou hodně pokousaní od much, protože ve Francii nebo dole v Camargue vlastně jsou nejdivočejší komáři v Evropě, takže je to opravdu velký zážitek. Doporučuji nějaký repelenty, že člověk leží v tom bahně a přijde mu zrovna ten pták, na který ho tam 3 hodiny čekal a teďka má obalený ruce těma komárama a už se modlí, aby pták odletěl, není to úplně dobrý. I přes mikinu žerou.
Minule jsem si vzala dvě mikiny v domnění, že sice mi bude vedro v těch 30 stupních, ale jako, že mě nebudou žrát, byl velký omyl. Takže i přes dvě mikiny žerou. A teda, když jsme u toho, tak dobře, takže my jsme řekli, jak se tam dostane, že se tam dá spát a si bacha na čorky. A teďka tam říká, že tam jdeš ležet, takže to je věc, kterou já si třeba jako představím, protože jsem se díval na nějaký jako filmy, Daktary a tadyhle to podobný, ale, a nebo to, ale co to znamená? Tak ty ráno jdeš za rozbřesku. Nejlépe za tmy. Nejlépe za tmy, dáš si kafe teda, nebo co? No já většinou si nedám nic. Jo, když jdu takhle brzo ráno, takže si nedám nic, vezmu si něco sebou, že pak až vstanu, tak to. Ne, nejlepší je jít za tmy na to místo, co si vyberu. Že tím, že už to znám, tak třeba vím, kam chci jít, nebo prostě, nebo si oblídnu místa, kam bych chtěla jít, kde se mi to líbí, kde vidím, že nějaký ty ptáci jsou, že jo, tak budu předpokládat, že druhý den třeba tam budou taky, což samozřejmě může být a nemusí, nebo tam přijde úplně něco jiného. Prostě si vyberu místo, za tmy se tam přemístím, já používám karimatku pod sebe prostě, protože tam jako fakt ležíš na tom smradlavým odporným bahně, což teda jako není nic moc, jako si na to lehnu, takže si vezmu karimatku, maskovací síť, do toho kamarku je lepší mít nějakou světlejší, protože tam je to všecko jako do béžová, do hněda prostě, takže mít nějakou takovou jako do týhletý barvy, hodím si ji přes sebe. A vím, skrupneš že si. No skrupnu si jako většinou, no a nesmí to dopadnout, takže si skrupneš a ptáci tam přijdou a ty nemáš nic, jako kamarád si takhle půjčil balabána, jeřábka, ne, od myslivce a oni mu ho, orel mu ho ukrad, že jo. Takže myslivec ho málem zabil, že to byl vzácný nějaký prostě exemplář a oni usnuli v krytu, že jo, brzo ráno. A jeřábek byl jako vábnička teda, jo? No. Živej pták to ne, bylo. Ne, vycpanej, ale oni jsou jakoby vzácní, že jo, takže myslivec měl toho jeřábka vycpanýho, no. No, protože on ho nemohl nalákat, že jo. Je to tak... nebyl z Číny, to bylo jako, ne. Jako normálně, to vzal v muzeu, takhle to vzal. No, kala, on ten myslivec ho měl ještě v době, kdy se směli jako vyspát, Chile, jasně, no, dneska jasně. Už jsou chráněný, že ho hodně, ale, takže ho tam měl jako tu chloubu, tak kámož ho ukecával asi půl roku, tak pak mu ho půjčil, on ho posadil do toho sněhu, měl hlas, ještě na hlas se hodně často vábějí ptáci, takže ho tam posadil, šli do krytu, že ho za tmy, usnuli samozřejmě a když se zbudili, tak byl jeřábek fuč. Ten a jenom tam byl otisk těch křídel v tom sněhu. Ten voral musel být nasraný. No to byl, no. To když na tom hnízdě to tam... Tak tu jo, jeřábka jsem nežral. Je pravda, že se používají, já teda... nebo tady v kamark třeba nepoužívám balabány, ale je to třeba dobrý si vzít prostě balabána sebou. A balabán to už ani já nevím. Balabán je umělej pták, nejlepší je volavka nebo prostě nějaký takovejhle, ale volavka je nejlepší, protože volavka je jakoby policajt. Já jsem si dělal na Šimanskýho a tam jako volavka je vždycky dobrá u těch policajtů. Fakt se mi ty volavky líbí hodně. No tak tady je to taky dobrý, že ty ptáci tu volavku v podstatě sledujou, protože vědí, že ta volavka je ten policajt a že volavka je vlastně nejostražitější pták na vodě. Takže když ta volavka je tam v pohodě, žere si tam, tak i ty ostatní ptáci začnou být v takovým relativním klidu. Takže když má třeba člověk volavku, píchne si ji tam někam jakoby k sobě, tak ty ptáci najednou mají pocit, že je to tam bezpečný. Takže rychleji se tam přiláká. Já teda mám plastový kačeny a občas na Vltavě, když jdu na kormorány, tak si tam vemu ty kačeny, ale mi to stejně jedno, to je marný prostě. Ty buď přijdou nebo nepřijdou, tam teda kačeny nezabírají to jako. Ale vím, že kluci to používají někdy, že je to jako vyzkoušená věc, že je to docela dobrý. Já jsem viděl nějaký takový stan plovoucí, je ve tvaru labutě nebo něco a to jo, chlavě, no, tak to. Bys musel i pokrk já na vodě. Já si chci, fotovor teďka chystám, ale až se ženu, potřebuju neopren, takovej ten suchej neopren. Tak, suchej neopren, že já vodu nenávidím. Miluju ptáky vodní, ale vodu úplně nenávidím, nerada tam lezu, i když je pravda, že když se pářejí roháči nebo prostě krmili mláďata, tak jsem tam seděla po krk ve vodě teda. Vymstilo se mi to, že jsem utopila 7Dčkovi se sklem, což bylo opravdu perfektní. No, že aspoň se to si takhle, no, ono se to takhle jako celý zesunulo, já jsem tam zajela i s tím foťákem, i když jsem ho teda stihla rychle vyndat, tak foťák na vodepsání a sklo opravdu asi 10 tisíc. No, tak jsi pořídila tam to 5Dčko? No, to říkám, ne, pak jsem si ještě pořídila jednu sedmičku a pak teprve jsem měla 6Dčko, víš, jsem chtěla ušetřit. Nerozumím, no. Tak prostě pak se foťáky šla nějaký. Do 5Dčka, no. Tak. To je, jak říkám na kurze, každý foťák jednou spadne na zem. No, doufám, že tenhle ne, no. Spadne, nebo... Hlavně, když nespadne do vody. To je vrabčák. No. Ne, to je konipas. Ale mládě, ještě ale není úplně do vybarvený. To jsem zrovna čekala...
právě mimo ornitologický park a přišlo tam mláďátko, takhle se tam něčím krmil přede mnou. Problém je, když máte tu 400 a oni pak se nebojí, tak přijdou tak blízko, že nemůžete fotit, že ona má zaostřovací vzdálenost 3,5 metru, takže tenhle blbec pak byl 2 metry ode mě, jak jsem se jenom dívala už. No. Ale je to hezký, že se člověk jakoby kochá, prostě když ten ptáček přijde tak blízko, tak je to úžasný. Že vlastně vy ho máte na dosah ruky a on o vás neví a chová se úplně přirozeně a to je opravdu krásný. Neslyší to zrcadlo, když fotíš? Cože? Jako cvaknutí fotoaparátu? Oni ho nevnímají. Oni jakoby slyšejí ten zvuk, ale tím, že nevidí to nebezpečí, tak naopak někteří se takhle jako hezky podívají, udělají to hlavou, jako kouknou. Takže jako musím říct, že jako oni... To jim nevadí. Jakmile nevidí nějaký ten pohyb nebo to nebezpečí, tak to zrcátko jim vůbec nevadí. Jako. A občas teda, když se rozjedu, tak je slyšet. Když to tam trošku cvakám, když jsem tady chtěla chytit ty kapičky vody, že jo, tak jsem se trošku rozjela. Ale musím říct, že tyhle ty tenkozobci opační jsou strašný neřádi, protože se hrozně bojí. Já jsem chtěla fotit celý hejno a nedostala jsem se k ním. Prostě nikdy mi nepřišli a tenhle byl vymodlený. Za to všecko úsilí v tom bahně, tak příroda mě odměnila, že přišel aspoň jeden, tak jsem měla úplně extázi z toho, že po 2 letech se mi podařil konečně, že jsem ho měla blízko. Vždycky je tam vidím a oni samozřejmě... Jako zlatý prceny. No to si běžil. No tu fotku, co mám vlastně jako tu úvodní, no. Tak na tu jsem čekala, měla jsem ji vymyšlenou a vlastně 4 roky jsem na ní čekala. To jsou ty plameňáci, ale to bylo v té stanici, ne? To jo, ale buď nebyli plameňáci na tom místě, nebo nebyly mraky, nebo nebylo takový světlo, prostě vždycky něco z toho nebylo. Já jsem furt chtěla takovouhle fotku, prostě se jí měla vysněnou a klaplo to prostě. Po 4 letech to klaplo, tak to je teprve platí. Radost. No jo. Sedí to tam nějak divně opakuje. Ne, jo, tak tady ještě jsou vlastně po cestě, když se jede dolů do Camargue, tak člověk projíždí Provence, což je taky krásná oblast, kde vlastně všude levandule, tak jsem si tam taky si vždycky zastavím a nafotím si nějaký takovýhle hlouposti. Ty levandulové lány, akorát je problém, protože my jsou všechny zarostlí, takže ty fotky takovýhle, který jako všude se prezentují, tak je velký problém najít takovýhle políčko, protože tady jsem taky retušovala plevel, protože ten plevel je prostě většinou to pole je modrý a zelený, jo, že tam je prostě půlka, tenhle ty mezerky jsou všechny zaplevelený, takže jako najít nějaký slušný pole je docela problém. No oni mají silný odbory Francouzi, tak by tam dělal. Se to vrátí. Tam asi jsme zase. Tohle to je taky z ornitologického parku v podstatě. A víš, co kde to je? Vlastně volavka rusohlava. To. Tam je několik druhů volavek, je tam možný vidět i volavku červenou, ale ty jsou tam poměrně vzácně, ty tam nehnízděj. Dřív tam v tom parku hnízdili i... No, teď si nemůžu vzpomínat, jak jsem nervózní, jak jsem nemluvím. To ale nevypadáš vůbec. Ne, supy mají takové. Ale supy, ty ibizové. Tak, ibizové tam hnízdili, ale teď už tam 2 sezóny vlastně nehnízdí. Dvě sezóny vlastně nehnízdily. Když to řeknu ornitologům, tak vědí, že jo? Když řeknu Camargue, takhle řeknu... ukážu, tak už se chytějí většinou. Takže se tam jakoby to osazenstvo mění, v podstatě oni je tam dokrmují, protože v tom ornitologickém parku zůstávají vlastně nemocní ptáci, nebo u plameňáků jsou tam ptáci, kteří nemůžou lítat a oni to tam dokrmují a i přikrmují ty ostatní ptáky tím pádem. Moc hezký moment je, že v tom parku oni nezůstávají přes noc, ty plameňáci, takže večer tak kolem 8 odlítají. Takže když je tam nějaký třeba 60-hlavý hejno a pak se vznese najednou a odletí, tak je to teda koncert, to je nádhera. A když vyjde takovýhle západ slunce, tak je to opravdu luxusní na focení. Akorát tam je vlastně těžký chytit pak toho jednoho, takhle jak jsi to udělala. Tohle je čáp teda, jo. Tohle je plameňák. Dobře. No ne, pak fotíš to hejno, že jo, že jednotlivě máš, přes den. Máš to, uvidíme to. Myslím, že tady něco je, nevím. Ale je to někdy je hezčí se koukat, než fotit, protože když člověk fotí, tak to nevidí, prostě jakoby se soustředí na nějakou, chce nějakou fotku, ale když to prostě pozoruje a kouká, tak je to větší zážitek, než když to fotí teda, protože pak ten film si nese v hlavě, když to tady vznikne jenom ta fotka v podstatě.
Takže to se vyplatí tam počkat až do pozdních večerních hodin. Občas jako člověka natahujou, že až za tmy odlítají, ale to je taky pěkný. To už se nedá fotit, takže si to člověk vychutná pak a pozoruje aspoň, jak ty ptáci odlítají. Polovka rusohlava. Ty jedeš. Super. Tohle jsou všecko mláďata. No, tohle taky v podstatě. Když tam člověk jede na jaře, tak vlastně okolo Velikonoc, tak zachytí jednak páření těch plameňáků, jednak páření těch volavek. Za prvý ptáci jsou ve svatebním šatu, takže je to všechno daleko hezčí. Prostě mají ty chocholky a furt se naparujou. Někteří ptáci už, fotila jsem tam v tu dobu i mláďata, takže někteří museli se pářit prostě strašně brzo. Kor letos, nebo letos, loni, já jsem ještě jakoby, tak měli už, někteří měli mláďátka, někteří měli vajíčka. A když člověk jede o prázdninách, tak vlastně tam nachytá od malinkých mláďátek po takhle odrostlý mláďata. Takže každý to období má prostě svoje kouzlo. Jediný, kdy v zimě ty plameňáci odlítají do teplých krajin, takže přiznám se, že v zimě jsem tam ještě nikdy v podstatě nebyla. Rackové. Racky se mi podařilo... V pohodě, to klidně můžeš to. Racky se mi letos podařilo vyfotit, jak kradou vejce volavkám, takže ho mám, jak letí zobáku s vejcem, když si ho odnáší pryč a pak ho sežere. To jsou pěkní neřádi, kteří kradou z hnízd vajíčka, tohle je ta volavka červená právě. Ale v podstatě kdekoliv člověk v té oblasti zastaví a vydá se tam do přírody, tak na něco narazí prostě, ne? Buď na nějaký drobný ptáky nebo na větší. Jsou tam i mandelíci hajní, kteří jsou strašně krásně vybarvení, ale ještě se mi je tam nepodařilo vyfotit, bohužel. Ty vždycky pozoruju, jak mi letí okolo auta, ale nenašla jsem ještě to místo, kde oni hnízdějí, takže ty bohužel ještě nemám pěkně nafocený. A kam ty plameňáci teda letějí, když letějí? Do Afriky pak letějí. No, jako přes zimu? No, na zimu no, letějí. Ale... Jo, ale tady, jako, že říkáš v noci, tak oni... Jo, jakoby, myslíš toho parku? Tak oni mají svoje nocoviště. A v tom parku, oni do toho parku lítají, protože to se tam zadarmo nažerou, že? Jo, nemusí nic schánět, že oni tam dokrmují vlastně ty nemocný ptáky, takže se tam stahují i ty chytrý zdraví. Takže pak se Darwin. Tam, tak, takže pak se tam zadarmo najedí a pak zase letí vlastně na ty svoje nocoviště. Volavky, které vlastně můžeme vidět i u nás, tohle je taky mladá volavka. No, tady jsou asi plameňáci stokrát jinak. A tohle je taky vlastně z parku, že se k ním člověk dostane takhle blízko z té volné přírody. Je to horší. Zase mladý volavky. Popelový. No, tady jsou vlastně letící. Ale to je přes den focený vlastně, kdekoliv člověk se pohybuje, tak se tam všude se vznášejí prostě, nebo během hodinky člověk vidí, jak lítají sem tam pořád přeletují. No i krajinky se tam dají nějaký hlouposti. A to je teda v tom parku, nebo to je úplně někde jinde? Ne, to je na těch plážích, které jsou tam kilometrový pláže prostě, kde v podstatě nikdo není, kromě kejtařů, protože ta voda je ledová, já upřímně tam do moře nelezu, že to i v létě je to ledový, většinou Frantíci ležejí na pláži a tím to zhasne, ale sem se stahují kejtaři, protože tady pořád fouká vítr a pro ně je to prostě úžasný a na části té pláže se dá i kempovat a tady vlastně se dá jezdit autem offroad po té pláži, takže jo, to jsem ještě chtěla říct, když tam chcete jet, tak je dobrý si vzít čtyřkolku, protože vlastně do těchhle z těch míst vás normálním autem nepustějí. Takže je dobrý mít jakoby nějaký auto, který to tam projede. I když místňáci tam jezdí s čímkoliv, tak jako když tam pak přijedou policajti, tak by člověk riskoval pokutu. Asi to všecko, ne? To máš všechno? Ne, tady je ten vrabčák. Tady Oldřichu na Bernu, nebo tam nemůžeš. Tak teď už můžeme začít, teď už jsme všichni. Pak ještě jsem chtěla doporučit na určování ptáků, když prostě jedete, tak si pořídit tuhle tu knížku, je perfektní. To se jako vyplatí. Sice nebyla úplně laciná, ale je to super. Jsou tam kresby, ale perfektně se podle toho určuje. Že ne, člověk všecko nosí v hlavě. Je pravda, že teda kluci ornitologové ty jako něco slyšejí a už mi hlásejí, co to je, což teda já opravdu nezvládám.
Já znám takový ty základní, ale tady je to opravdu moc pěkný. Takže podle téhle knížky se to dá určit. Na mě má strašně malý obrázky. Prosím tě, teďka ještě bych se, a to už jsem zase zapomněl, co jsem se tě chtěl zeptat, ale tak tady nám jako si zatím, já nevím, kolikátý jsme fotografie, nicméně tady vidíme docela jako zajímavou sbírku těch fotografií, na který čekáš třeba i ty 4 roky. Co dál s nima, nebo jako ty si je jednak necháváš, nebo je zkoušíš někde třeba prodat, nebo já nevím co, jako... Většinou... Jak vystavit, nebo... Jo, určitě vystavu, anebo pak to někde publikuju. Chtěl jsem se tě zeptat, a ty se živí, to já, a to je opravdu nevím, ty se živíš jako fotografka teďka, jako na tvrdo máš ateliér, jo. Mám svůj aťas a pak dělám hodně psí akce, píšu články o chrtech, že sama mám závodního chrta, takže hodně dělám psí akce, tam fotím na závodech a pak aťas, svatby, klasika prostě. Jakoby. A tohle je opravdu relax, jako tam ani nejedu s cílem, že bych to, jako samozřejmě je skvělý, když to někde vyjde v nějakém časopise, jako určitě mi to udělá radost, ale není to pro mě ten cíl, prostě tam jedu si odpočinout od lidí, od všeho, od aťasu a tam relaxuju. A hlavně já strašně ráda ty ptáky pozoruju, takže pro mě je to prostě radost. Jako ty lidi, co mě znají, jak já jedu v autě a občas vozím takhle prostě foťák vedle šarpáky, takže si s někým povídám, najednou šlajf, vybíhám, fotím něco, lidi ani nestihnou, že tam něco letělo a už běžím ven, takže jako já to mám takový, že furt jako pozoruju, kde co letí, kde co sedí a tak dále, takže... Jak ti máš pojištění? No normální, no, teď bych chtěla pojistit ten foťák. No tady jsou právě v té lodě. No tak tady já si myslím, že to rovnou jako nabízí ten prak, jakože to je... No úplně nevím, no můžu to zkusit, ale nevím, zkus, jestli by běželi. No tady se přiznám, že se mi vyplašila, aby takhle běželi. Taky jsem v té vodě, ale oni jak jsou, třeba tohle bylo v tom parku, takže oni se jako nebojí, takže člověk musí jako, tady když jsem chtěla být jako popoběhla, tak jsem musela fakt běžet a takhle mávat rukama, což pak jako dost těžko se stíhá ještě fotit, jak oni odbíhají, protože oni jako jakmile člověk začne dát ty ruce dolů, tak oni se zase stoupnou a koukají, že oni se jako těch lidí nebojí, takže když člověk chce nějakou akci, tak to je docela těžký na tohleto zase. To je úplně, slyším to bzučení teď. Těch komárů? No velký zážitek. Tady... Opravdu velký zážitek. Jako. To můžu jenom doporučit. Teď se drbu. No, portrétky jsou taky z parku. Většina těchhle z těch fotek, vlastně těch volavek, je z toho parku. Že tam, oni tam mají i vybudovaný kryty, kde člověk může být v krytu. Problém těch krytů je, že ty okýnka jsou vysoko, takže když chce člověk fotit od vody, tak si musí najít vlastní místo někde v tom rákosu zalíst a prostě tam bejt, no. Z toho krytu je to hezký jakoby na pozorování, nebo když je ten kryt u hnízdícího stromu, ale on není potřeba, že oni opravdu se nebojí i u toho hnízdícího stromu, když tam člověk opravdu nevyvádí nějaký, což ty lidi tam nedělají, žádný jako vylomeniny, tak vlastně oni vás nevnímají, ty ptáci. A tam jsou takový hezký piknikový stolečky, takže loni vlastně jsme to s kamarádama jsme tam byli, jak jsme to vychytali, že jsme si tam vždycky udělali piknik a přes poledne, kdy je vlastně nefotitelno, tak my jsme tam měli vínečko, salámky, sejry u těch hnízdících stromů a teďka jsme takhle papali a pozorovali ty ptáky. Oni lítali na to hnízdo, stavili hnízda, páře, jo, tady je ten racik s tím vejcem. Takže jako dá se tam ten čas strávit poměrně jako pěkně i pro ty, co nechtějí ležet v bahně, tak si to tam užijou. Můžu jenom doporučit. Jak to pak večer ostří? No, vzhledem na to, že kluci vypili tu flašku, já měla takhle tak úplně v pohodě. Jako no to v tom teple jako vyprchá z člověka, no, docela jako rychle. Vlastně tohle jsou hezký momenty, když oni přistávají nebo vzlítají, tak vlastně oni mají dlouhou brznou dráhu, kdy dobíhají v té vodě a vlastně těma křídlama brzdějí, jako letadlo, když dá ten zpětnej chod těma motorama. Jsou pěkný přelety, když přeletujou nad hlavou. Někdy člověk nestíhá, jakoby, co by fotil, že nad hlavou plameňáci, tamhle se pářejí volavky, tamhle se páří plameňák, jo, takže jako občas člověk... Ráj tam. Ne, je to ráj, prostě já úplně tam přijedu a jsem úplně šťastná. To úplně, tam by mě mohli zavřít do konce života a vydržela bych tam. Rybáci, no tady je páření vlastně z letošního jara. Samice se vlastně musí opírat o zem, protože jinak by ho neudržela na zádech, protože ty jejich dlouhý vratký nohy úplně na tohle nejsou stavěný, na tenhle ten jako rej, který tam pak předvádí.
No, tady vlastně mláďata loudějí na rodiče, aby vyvrhnul potravu. No, tady už mezi sebou na sebe dorážejí, když máma odletí nebo táta, tak jako... A tohle je vlastně ve svatebním šatu volavka stříbřitá, kdy má vlastně vzadu ty nádherný jemný pera, který pak ztrácí vlastně po tom páření. Takže když tam člověk přijde v létě, tak nejsou tak, jakoby tak krásný. To jsem se taky chtěl zeptat, no, jestli tam, kromě teda těch letavců všelijakých, jsem jsou nějaký, jako, já nevím, co mě napadlo, úžovky nebo takový ty obojživelní, co tam musí no, být? No určitě tam jsou, ale přiznám se, že jsem se s tím jakoby nějak moc nesetkala. Pěkný by to tam bylo pro hmyzaře jako vášky a takový ty, tyhle ne, jsem myslela. Ale na makro, na focení, jako tam by si taky jako užili, to musím říct, že ty vášky různý barevný, já ani nevím, jak se to všechno jmenuje, tak to jo, to by tam bylo hezký. Jediné, co tam potkáváme, tyhle cty, co to jsou, nutrie, ondatra, nebo co to je za potkání. Nějaký zvířata, takový chlupatý. No, tak ty tam jsou s mláďatama, tam pobíhají, ale krom těch kamarských koní jsem se tam zase nějak moc extra s ničím. Jako, vidím tam stopy od divokých prasat nebo prostě od vysoký, ale nevidíš je. Prostě ty jsem nezahlídla, ty jsou plachý. Na to, že tam ležíš někde, viď? 3 hodiny, 4? Oni se asi přesunou v noci hlavně, nevím. Ale opravdu a ta za ty leta... No, úžovku jsem nepotkala. No jak já tě vezmu k nám na chalupu a tam teda jsou taky volavky, ale i ty úžovky. Tak tam jako za ty leta jsem se opravdu... nesetkala s nějakýma takovýma havěťma. No a když by tam běžel a nebo se plazák udělat. No a mě hodně nevadí, mě vadí pavouk, to jsem ale utopila foťák. Já musím, no to já bych taky utopil. No. Já musím vyprávět, někteří už tu historku znáte, ale jsme byli ve státech jednou s manželkou, nebo to při nějaký příležitosti, výstav a tak dále, tak jsme si rozhodli, že tam nějak poplujem po nějaký řece v kánoji. A to je americká kánoje, Američané mají všechno velký, takže americká kánoje se vyznačuje tím, že je obrovská, ale ještě z hliníku. Jo, a s tím teda jako jsme se rvali takhle tou řekou, bylo to docela teklo, takže to bylo v pohodě. A teď tam byl nějaký někde už jako kolesový parníček pro turisty a ten ti takhle jako odbočil, že jo, takhle to a teď se tam něco sebou smíklo do toho a říká, oni tady jim ukazují ty aligátory, pojď, pojedeme, budeme se dívat jako taky. Tak jsem tam pádloval, že já budu fotit a Jana, že to tam je, a teď jako to bylo těžký, jak říká, hele, když se jak to jako vyfotíš, a teď tam byl takový klacek, a nádherný, rozumíš, a tak jsme se šinuli, jo, pak takhle jako po větvích různě, aby to, jsme nebouchli tím pádlem, že jo, a to, a už jsme byli tam, jako, že už by to šlo fotit, a jak takhle to, a teď mu tak jako to, a Jana udělá, Mrcha sebou švihnul a bylo pofocení. No tak, jenom jako ten pavouk, takže. No to jsem udělala, to jsem byla v lednici a fotila jsem tam, tam je taková tak pěkný rybník a je tam taková betonová jakoby nějaký hráz nebo něco prostě z betonu a nad tím jsou takový jako sloupky nebo co, jak jsem se tam pod to hezky lehala, ten beton, že jo, západ slunce, roháči tam prostě krmili a takový. To jsem tam fotila, že jo, a teďka najednou před ksichtem mám takhle pavouka, ne? Ty bláho, v životě jsem nebyla tak rychle nahoře. Já vylítla, foťák málem letěl do té vody. Už jsem tam nešla. Našla jsem si jiný místo, kde se na mě nemůžou spouštět nějaký příšery. Kormoráni jsou tam taky. No to je ta vlastně ta fotka z těch plameňáků, o kterých jsem mluvila. Kormoráni jsou tam taky vidět, ale většinou jsou daleko v hejnech a je těžký se k ním přiblížit. Tak tohle je právě ta fotka těch plameňáků, kdy jsem chtěla ty mraky, co se budou odrážet a tohle je vlastně před moment, než oni přivezou krmení, takže jsou takový jako nastartovaný, ještě jak jsou v době toho páření, tak jsou takový celý jako napružený, takže to vyšlo takhle hezky, že na sebe koukají. Takže to je taková moje oblíbená. No, tady ve večerním světle. Plameňáci 100krát jinak. No, tady jsem ještě chtěla racka takhle, kvůli tomu jsem tam spadla do vody i s foťákem, takže foťák jsem takhle jenom nahoru. No takhle oni se tam vlastně celý den hašteřejí mezi sebou, že si vlastně hlídají to svoje, takový ten svůj malý prostor, který mají mezi sebou, takže neustále tam dochází k potyčkám, ale jako to není jenom v době páření, ale pořád. A
jsou opravdu, byla jsem překvapená, jak jsou v té volné přírodě strašně hluční. Prostě furt řvou, ale pořád prostě. To se člověk blíží a už je slyší. Oni mají jako krákavý, těžko napodobitelný hlasový projev. To jsme na začátku, a to už si viděl, no. No. Myslím, že je to všecko. Já to pustím, ať se to prohlíží samo, ať to tady něco běží. A teďka bych asi uvolnil chvíli takový jako zaprý nějaký jako volnější debatě, než sníme zbytek chlebu se sádlem a dopijem třikovského piva, případně bráníku, který teda není sponzorský od Nigrína, ale to jsem ho koupil naproti v obchoďáku. Tak jo, takže já bych teďka pokračoval tak, že to tady necháme chvilku běžet. Můžete to ještě jako vstřebávat a vychutnávat ty jako pěkný záběry, nádherný záběry těch divokých ptáků. A pojďme se ptát, kdo má dotazy. Já bych začal teda tím dotazem. Takže to my máme takovou jednu enklávu, kam teda jezdíš pravidelně, jezdíš ještě někam, jako kde říkáš, jo, tak tam. Určitě. Jsme na Sychrov, Milanovi, že no, jo? Tam jsem byla dneska teda jako si pofotit. ne, jezdím. Byla jsem, vlastně dvakrát jsem byla na Helgolandu za Terejma, to je moc hezká oblast. Ještě jednou, kde to je? Helgoland, nahoře v Severním moři je ostrov, jede se tam lodí asi hodinu, jinak se tam nedá dostat, je to malý ostrov bez aut. Takže super, prostě žádný auta. Je to, Němci to mají jako rekreační oblast, když tý zimě, já nechápu, jako kdo se tam chce rekreovat, že fouká tam a je tam zima i v létě, takže jako úplně... Němci. A hned vedle je malinký ostrov Dune, kde jsou... Ježišmarja... Tuleňové, tak, kůželolozobí a ten druhý je... No dva druhy tuleňů se tam dají fotit, dá se k ním přiblížit na 30 metrů. My jsme teda byli i blíž, což už Němci teda na nás řvali. Je fakt, že jsem pak zjistila proč, protože armáda tam měla nějaké cvičení a proletěl vrtulník. A když jsem viděla, jak ten línej tuleň je rychlej, tak se člověk nestihne zvednout. Už chápu, proč těch 30 metrů, ty distance, že nějak se vyplašily. Ty bláho, to byla rychlost, oni potom říše, to nestihneš vstát, když seš blíž. Jakoby. A oni víš, oni to tak líně se válej, že to vypadá, že je to v pohodě, tak... Pak jsme už dodržovali 30 metrů. Jo, já myslím, aby si nevyprašal, ono to, aby si zdrhla. Aby si zdrhla, kdyby oni jako, tak víš, když ten samec jako tě veme jako ohrožení, jak tě zabije, že oni se mezi sebou kolikrát i zabijou v těch soubojích, takže on jako nebude přemýšlet, kdo seš, on prostě na tebe půjde a on má jako o dost víc než já, i váhová převaha je tam dost veliká, takže bych nechtěla úplně potkat v leže toho samce, jako že by přišel ke mně, to úplně nevím, jestli by bylo dobrý. Jako. Strašně jim pachne spus. Ale to je moc hezká oblast a vlastně ty Terejové tam hnízdějí na těch červených skalách. Dá se přístup je teda jenom ze zhora, což je škoda, protože ze spoda by to taky bylo pěkný, ale tam se dá jet teda na vejlet lodí, to jsme neskoušeli, takže nevím. Pak jsem byla vlastně ještě za Terejma, to je moc krásná oblast v Anglii, Benton Cliff, to jsou křídové skály, bílý, nádherný, to je opravdu ráj pro ptákaře, tam jsou i papuchálci a všechny možný další ptáci, takže to je taky krásný, ale zase taky ze skal se futí ze zhora, prostě jak hnízdějí ty ptáci. Spoustu druhů racku, tříprstý a jiný druhy. Takže to je moc pěkná oblast. Letos loni jsem byla v Jihoafrické republice v Krugeru, tak to bylo taky moc pěkný. Na focení to je opravdu velký zážitek. Těch ptáků je tam strašně moc a dostane se člověk poměrně blízko v tom kempu. Oni se nebojí, takže když si tam člověk někam zaleze, tak jako úplně ideální. Prostě to je nádhera. A ještě bych chtěla do Kostariky, to je takový můj vysněný cíl na kolibříky. Takže to možná letos se zadaří, že bude Kostarika. No. Pak bych ještě chtěla na Kubu, že tam jsou ptačí ostrovy, než to Amici jako pohltějí a pak už se tam Evropan jako za normální prachy nedostane. Takže tam jsou ptačí ostrovy, jenomže bohužel jsou v té oblasti, kde jsou jenom dva hotely, které jsou ty nejdražší celý Kuby. Takže když tam člověk chce bejt, tak úplně nevím, jak to tam vymyslet, jako jestli někde podstan, nebo úplně jsem to ještě nedomyslela, to Kubo. Ale tam bych se chtěla taky podívat, no, do těch ptačích oblastí. Že jsem z toho viděla nějaký fotky a byla jsem úplně unešená. Byl tam jeden známý a ten má nějaký obyčejný sklo, a když jsem viděla, jak ty ptáky nádherně měl vyfocený zblízka, takže tam se taky dá dostat, když ty ptáci hnízdějí k ním blízko, tak tam by se mi to líbilo. No. Na hnízdě si říkala, že bys tam nešla, ne? Když hnízdě. No když hnízdě, jakoby záleží ty druhy, co hnízdějí na zemi.
ty, co hnízdí na stromech, ty jsou jakoby, ty tě moc jako, ty volavky tam taky hnízdí a fotím je při hnízdění. Ty jakoby z tebe nemají žádnou paniku, jenomže ty, co jsou na zemi, tak ty tím, že prostě jdeš po té zemi a když vlezeš do té hnízdící kolonie, tak je to problém. Třeba na tom Helgolandu hnízdí radci, tak pak se tam nesmí do té oblasti, jo? Protože oni samozřejmě chytí paniku, jak jsou na zemi. Ty ptáci, co jsou na stromě, tak jako samozřejmě, když bys les na ten strom, tak taky. Ale když seš dole pod stromem, tak oni to nějak zase jako nevnímají tě jako nějaký velký ohrožení. Prostě, no. Tam je problém u těch ptáků, co hnízdí na zemi, což i ty různý bahňáci a tak dále hnízdí v tom Kamarda, že pak jsou určitý ty oblasti prostě uzavřený, aby tam ty lidi nalezli, že hlavně jim můžou šlápnout i na to hnízdo, že do těch vajíček, že oni to mají většinou ukrytý, že to člověk třeba přehlídne normálně, když jde na procházku a oni si najdou zrovna nějaký místečko, kudy jdeš. No. Že oni i ty vajíčka mají třeba barvu toho podkladu, aby opravdu splynuli, aby si neviděl. No. Dobře, ještě ta u toho a pak předám jako otázky dalším, ale ještě to je všechno za hranicema. A to mě ještě napadla druhá otázka, která by byla jako spíš pro nás, třeba nakolik si máme ušetřit na takovýhle zájezd dolů. Mark? No. Tak je dobrý se s někým domluvit, že nafta vychází na takových 8 tisíc. Záleží, jak vám, já mám Jeepa, takže jako opravdu je to zážitek, ta nafta. Takže je lepší se třeba domluvit aspoň ve čtyřech a jet tam, aby se ty náklady rozložily. Jinak to ubytování dá se sehnat třeba kolem 20 euro, což je v podstatě v pohodě. Nedoporučuju ten kemp, co tam je. Jako. To jsme byli loni a to bylo strašný. Už nikdy. To je sice takový jako domeček, vypadá to hrozně hezky, ale stěny jsou z papíru. Takže když jsme tam bydleli ve vícero lidech, tak jako to bylo takový, kluci když chrápou, tak je to velký zážitek. Jako, měla jsem pocit, že spí u mě v té ložničce. Postele, když si kluci sedli, tak se rozpadly už hned, když si sedli, na to, když si lehli, takže v noci vždycky žrach, postel na zemi a tak dále. Ještě člověk musí pak, jakoby, ten kemp je tak, že vlastně ty pak uklízíš a když neuklízíš, tak pokuty a je to tam takový, jako úplně to nebylo ono teda. Doporučuji radši nějaký ty F1čky a tyhle ty, jakoby na přespávání, není to žádný luxus, ale koupelny společně, ale člověk stejně se dřív, než jako za tmy nedostane, takže to nevadí. A pak doporučuji s jídlem nakupovat si v krámě, protože tím, že je to turistická oblast, tak jít tam do restaurace. Záleží, jak na tom člověk je, samozřejmě jsou lidi, co to neřeší, 50 euro za večeři, za jednoho jim nevadí, ale jako upřímně já jako zase to takhle nemám, že bych tam takhle mohla jako fungovat třeba týden 14 dnů. To už pak jako leze trochu do peněz. No. A dobrý, a to byla, a ta původní otázka mi byla ještě na to doporučení, myslíš si, že, nebo tak jako jsme lajci, že, ale chtěli bychom nějakého toho Fogla někde jako nafotografovat tady v Čechách, tak umíš nás někam poslat? No, protože všichni jezdíme ven, že jo. Protože v Čechách prostě tu volavku tady budu honit jak nadmutou kozu, protože ta prostě jako v Čechách zastavíš to auto, ta volavka je tamhle na konci rybníku, už letí do háje. Je to brcha, no. No, jenomže v tom Kamark zastavíš to auto, ona stojí, takhle se na tebe koukne a pak odlítá, ne od tebe, ale takhle podél toho auto, takže ještě krásně fotíš. Jo, jakoby tam ty ptáci se prostě nebojí. No, jim berou eura za to, no. No, právě, no, to mají za eura. Prostě tady v Čechách jakoby je to obtížný, těch ptáků je to málo a jsou daleko plaší prostě, no. Jako... Takže v Čechách je prostě mít jako ten neopren rovnou. Ale v Čechách je dobrý mít ten fotovor jako a fakt jít do té vody, jenomže to jako zase je jenom pro určitou skupinu skalních teda, jako je pravda, že se na něj taky chystám, ale ještě jsem se jako k tomu neodhodlala. Už mám plánky teda od kluků, co mají. Je dobrá Morava. Na Moravě samozřejmě je to lepší, ale tím, že já bydlím v Praze, tak je to pro mě jako věc na Moravu, taky není úplně vejlet jako na jeden den na otočku, že jo, to už chce pár dnů. Zase člověk musí znát ty lokality prostě, jo. Tady vím, že přijedu a nafotím. Prostě na té Moravě to člověk musí prochodit, prokoukat. Já když si vemu co času, než jsem si našla nějaký lokality v okolí Prahy, jo, kolik času tomu musíš dát, tak jako to bych na té Moravě musela jít 2 měsíce v roce, abych jako věděla. A zase nikdo ti tu lokalitu nechce, kluci ti třeba taky nechtějí prozradit, že jo? Že tak jako ty si to vychodíš x měsíců a pak ty řekni to někomu, jo. Jako ty lidi si to většinou mezi sebou chrání, nebo si vymění informace, že on mi řekne nějakou lokalitu, já mu zase řeknu nějakou, ale není to tak, že by ti to ty lidi jakoby řekli, protože za první nechtějí, aby tam ti ptáci měli klid, že jo. Když to někomu řeknu, tak pak za chvíli tam na tom mém místě bude ležet dalších 5 fotografů, že jo. Což úplně není jakoby cíl, protože se ten white life stal jakoby velkou módou v podstatě díky tomu, že technika je dostupná.
podstatě no, jako to. Nafotíš to i s obyčejným nějakou 450 s nějakým slušným sklem, když bude dobrý světlo, tak to nafotíš, jo? Když se k tomu ptákovi dostaneš blízko, nebo to, jak blízko se dokážeš tomu ptákovi dostat, jo? Hmm. Což v Čechách je těžší. Třeba v zimě jako se dá, že jo, některý ty drobný ptáky si nalákat na krmení, že jo, že já mám udělaný prostě z krásný větve jsem si třeba přivezla z Kamark omletý mořem a tam je krmím a oni mi tam sedají, takže pak jdu a prostě si nacvakám hezký síkorky nebo prostě jo, tyhle ty drobný naše ptáky, nebo mi tam straka pout přijde, to mám doma v Praze na zahradě, takže pak z balkónu si fotím jako ptáky, když mám náladu, jo. Ale k těm vodním ptákům nebo k těm větším se těžko dostává, no. V zimě je hezký, na Vltavě prostě je spousta ptáků, který tam normálně nejsou, buď přetahujou, nebo tam prostě jsou díky tomu, že v okolí to zamrzá, že jo, takže na té řece prostě chodí na řeku, takže tam se dá nafotit, dají se tam hezky nafotit kormoráni. Když člověk ví o nějakém pěkném místě a přijde fakt ráno, tak oni ho opravdu potom nevnímají, že se tam čistí prostě a oni tím, že nemají vlastně mastný peří, tak se proto se tak sušejí, takže oni tam pak takhle tam polohu tam sedí takhle hodinu a suší ty brka, že mu neusknou sami tím, že nemá mastný to peří, takže to se dá se i prostě tady, ale samozřejmě musí člověk taky ty místa nějaký znát, no. Takže proto všichni fotografové jezdí ven, no. Že je to snažší prostě, když víš tu lokalitu, kde ty ptáci jsou, jako je třeba ten Kamark, tak prostě jedeš, víš, že prostě za tyhle ty peníze budeš týden fotit prostě, a ne, že budeš týden hledat a pak možná něco vyfotíš. Pak jsou hezký, ještě bych chtěla do Maďarska na Jeřáby, ale nějak jsem se tam s ornitologama ještě nedostala, tak to jsou taky pěkné lokality, jako dá se jet i na druhou stranu. Ukrajina, jako to je úžasný, jako tam oni, to je prostě úžasný, no, ale jako dostat se tam a znát to tam a najít tam někoho, kdo to zná, že jo. Že tam třeba na Tetřevi se dá jet a tak dále, no, máme nějaký... Na medvědy. Na medvědy taky, ale to jezdí kluci, jezdí na medvědy, myslím, do Norska nebo někam, do Finska a takhle jezdí na medvědy. A mě to zase jako úplně medvědi, mě třeba neláká. Tam se ruský medvědy, víš, jako... Taky by se asi dali. Ptáte se někdo na něco? Máte nějaký dotaz? Takové fotografické, když se tam hodně krade, kolik máte doma plameňáků? Jako jestli se mi podařilo nějakýho vzít do pytle. Jste se inspirovala, myslím, že jste. Oni se nedají chytit neřádi, to zase tak plachy nejsou. To nevím, jestli by šel províst plameňák, to jsem neskoušel. Můžu příští rok vyzkoušet, že bych nějaký dovezla do Čech. Že bychom někde vysadili na rybníku a pak i tam chodili fotit. No, tak, ale to je řešení, ty nevoletí. Můžeš si natvarovat, víš. Jo, to je pravda, že by třeba zrovna se pářili, nebo zrovna jako... Takhle to promo, jo, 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 jo. No to je nápad, vida. Ale musím jezdit do Kamark. Stačí tři vyspaný a co to udělá radost. Mě přesto jak letí, co na silo nechodíš. Používáš autofokus nebo používáš manuál hodně? Na ty ptáky? Ne, autofokus, jako manuálně. I ty letící všechno? No jo, určitě no, určitě. To má jaký to servo no, střední? No. A na jeden bod? Já jedu na jeden bod. Jako spousta lidí jede na ty, jenomže já to pak nemám pod kontrolou prostě, no, jo, on to pak zaostří někam a já jako najednou mám ostrý křídlo, když si mít ostrou, že on třeba letí, že jo, některý si dávají ty křídla jako a najednou mám ostrý ty křídla a ne tu hlavu, takže jedu prostě na jeden bod a i v tom letu se snažím ostřit na bočičko, což teda jako u těch volavek, který mají ten dlouhý krk, je opravdu bezvadný, že jo, ten okay, takže tam je taková ta tečka, že jo. Ale záleží, jak kdy je, samozřejmě jako... Teď si jako, povedlo jako, na očičko. No, záleží, jakou mám clonu a tak dále, nebo ostřím prostě na tu přední část toho těla, no. Hlavně ne na ty křídla, protože samozřejmě pak, jak ten pták máchá, tak mám ostrý křídla a ne to tělo, no. Jako používáš nejčastěji citlivost? To fakt záleží. Na ty letovky třeba, nebo na ty rychlý věci? To je podle světla, jakoby u těch letovek si hlídám, aby mi to nešlo pod tisícinu třeba. Jo, jakoby podle toho, samozřejmě vím u 7Dčka, že nemůžu jít přes 2000, protože pak už je to nekoukatelný. U toho 5Dčka, jakoby samozřejmě můžu jít vejš tím isem, ale snažím se ho udržet jako co nejníž, jo, samozřejmě, že jo, ale záleží fakt na těch světelných podmínkách, když je to v západu slunce, tak s ním samozřejmě potřebuji jít vejš, no. To se takhle těžko, jakoby, řekne, no. Takže spíš jako hlídat ten čas nejdelší, aby byla tisícina, no, si myslíš? No,
Když fotím ty datovky, nechci dělat takový ty mázlí, že jo, jako prostě, tak že... se nám dáš na tom workshopu. Ale pojď, jako zkus mě, kdy to bylo, už takový 4-5 let? No, asi. Dal ti něco nebo vůbec nic, ten workshop? Můžu být upřímná. Děkuju. No, to je jasný, to byla blbost. Šimone, promiň, ale ne, ne, jste to... mě ptá takhle. Ne, ne, mě to je, jak já jsem si o tom jako přesvědčený, že ti nemohu vůbec nic dát, jako to prostě... No tak tvoje první věta byla, když jsem ti to ukázala, ty to umíš, tobě nemám co říct. A už si se mnou jako, tím to skončilo, takže jako pro mě to bylo jako takový jako smutný, já jsem se strašně těšila, jak mě někdo něco jako naučí, víš, tak jsem tam šla s takovým jako nadšením, jako a tak jako, ty to umíš. A bylo jako. Jo, no. Tam se teda přihlásili ještě další asi tři lidi, který, pro který asi to mělo smysl, protože... Jo, ty byli trošku zoufalí z toho. Ty byli zoufalí, že jo, a tam jako ten můj, to, ale já jsem to jako technicky ani nebyl schopný jako odfotografovat líp, jo, takže, takže tam jako pro ty jo, ale jako, když vidíte tyhle ty záběry, tak asi jako něco učit, no, je, tak tam samozřejmě je kravina, že jo, no, takže... Ale já jsem si od toho jakoby slibovala to, že jakoby mě to posune někam dál, no. Ale upřímně, ale... pro mě to mělo ten obrovský přínos, že jsem se potkala s Milánkem, kterýho mám strašně ráda, vážím si ho a prostě občas něco nafotíme, takže pro mě to jako ten přínos mělo, tenhle ale jiný, no. Ale ten jiný, no, takže jako ve finále jsem z toho nebyla jako úplně jako nešťastná nějaká, ale... To nemusí zachraňovat, to ale si myslím, že asi to je všecko, ne. Tak hele, tady jsou chleby, a tady ne, ne jako, jo, a tady ne, jenom tak nesedíme, takže... Simon to přidal, že to bylo lepší, ale já jenom... Děkuju, děkuju moc, děkuju. Já děkuju. Děkuji za pozornost. No, vidíš to. A to jsi měla trému, vy? To bylo hrozný. Jsem si mohla vzpomenout, jak se jmenuje, který ptáci. Ty tě máš ty na tlas. No, ještě jsem si ho vzala, ty, a nestihla jsem, měla jsem si to tam zakládat, víš, ty, který byl potřebovat. No jo, my jsme vlastně nepoznali, že nám trošku lakuješ, víš, že ty, že to jsou opravdu sypy.